Já vás zdravím, vítám vás při dalším dílu hry Watch Dogs. Naposledy jsme skončili tady při té misi, kdy jsem se už asi dvakrát nebo třikrát jsem se zabil sám. Takže tadyhle bych to někde viděl. Výborně, takže asi po pátý jsem se zabil sám při této misi. A už mě to opravdu začíná strašně vytáčet, protože ta kurva, která bomba to má být. Doufám, že to je tohleto, protože jestli už to nebude tohleto, tak nevím. Asi jo, asi to je ono. Klika. Já jsem se trefil zrovna. Tak, ale já si potřebuju ještě to změnit. Potřebuju tohleto a... Výbušné zařízení, asi. Pojď. Dělej. Ty vole! Kam, tam je kamera. Fuj. Tak. Krása. Může bojí, ten song je opravdu hrozný, Dobrý, konečně, doufám, že už ten song ale přestane. Přestáň už hrát, už mě to nebaví. Kurva, dělej! Teď někdy bude volat, ještě výborný. Not bad. Tak no, no jo, jenže ty bomba. Tak, radši, že jo. Taky bych se mohl znova zabít sám. Tady to vrátíme do původního stavu. Friends can't come to the phone right now. They're dead. The fuck? Hey, who's still standing? Anybody? Come on, man. Chudák, tady stojí sám, už čeká akorát. Oh. Co teď? Jak ho zastav? He's getting away. The report to Iraq. Bedbug's as good as dead. No ty vole, a jako co myslíš, že... Potřebuji nějakého rychlého Carsona, takže to vidím tady na to.
Pojď rychle. Cíl uniká, no nekecej. Taky už to valím, co to jde. To jsem měl oprděl teda. Neboj se, jdu po něm. Nemáš se tam plíst. Co to je? Prdele, no to jsem to zase pohnojil teda. Ježíš to je, ne, pojď. Ty vole, pojď. Jedem. Potřebuji sejmout blbce. Hoši, ty vole, to jste tam do něj mohli někdo nabořit, aspoň z headsu, když už ne. Krása, krása, no jo. Yes. Je to tam. Tak, já se teďkom pěkně mrknu na mapu, abych to nehledal. Ty vole, cože? Cože, takový kus, to si mi děláš prdel. Ježišmarja, no nic, no. Tak projede. No, jeden civilista cestou. Bohužel, stává se. Ale stávat by se nemělo, to beru. Wow. No. Kamion, ty vole. Asi odolný autíčko, nevadí, jedem dál. Už bysme tam za chvilku měli bejt. Přece co jsem koukal na mapu, tak tady po této obrovské cestě. Pojď a teď nějaký Drift King. Pojď deka. Nic moc, no. Stávají se i horší věci, ale. Ale autíčko není špatný. Když akceleraci by trošku možná mohlo mít lepší, ale nevadí. Mě mě zajímalo, co ten nechte se spatřit. I just bought Bedbug the reputation he always wanted. Now, I need to scare him over to my side. A little blackmail threat should convince him to help me. I get... Cože? To se mi dělají prdel. Jsem to zrovna přijel, tak pomalu. Výborný. Tak jo, no. Wow. Já nechci utíkat, já chci se dostat do toho, do takového toho nenápadného režimu, jak jenom jde. Tam asi yoga nějaká. Pojď mě prdel, jsi přes držku, drhej radši. Excuse me. Job for you, but it's not a job for Tyrone. It's a job for Bedbug. I'll be in touch. What is this? Come on, man! Chudák, takhle mu dává takový kapky, ty vole. That's right. Hey, somebody's after me. Look, they're all dead. You gotta get me out of here. You fucked in the head, man. Yeah, listen to you. No, wait! Shit! Feeling okay, buddy?
in there. What the fuck? What about Iraq, cut? No, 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 stop it. Now, don't worry about Iraq, worry about me. Nope, it sounds like the club don't trust them. Tak ten je úplně, úplně mimo. Chudák. You're gonna be my eyes and ears inside Rossi Fremont. No! No, no, wait, man, Iraq will kill me! Yeah, what will he do when I send him everything I've got? You wanna see more? No! Just erase this shit, please! Well, you play along like a good little bug, and I will. I'll be in touch. Jsi to celkem posral, kamaráde. No jo, ale my si máme konečně za sebou. Fuh, aspoň že tak. Ale stejně by mě zajímalo, sakra, co to má společného co s Irákem, když my jsme vlastně něco s tím Damienem měli, že jo. Nevyřešenýho. Tak kam teď? Co? Fuf, co teď? Jo, volá, tak aspoň to. Why you keep calling me, man? You're gonna get me killed! Tell me how to get close to Iraq. You ain't getting close to Iraq, man. Forget it, he never comes out. You wanna rethink your answer? The auction. He'll be at Quinn's auction. What kind of auction? Private. Not your normal kind of auction. Invite only. So get me an invite. Who do you think I am? All right. I'll be in touch. Be ready. Jasně, že buď. A budeš ready. Rozumíš? A jestli ne, tak vím, kde bydlíš. A kam te... Jo, aspoň, že už víme, kam je. How did it go? Did you find a way into Irek's building? Yeah. Bedbug's on board, waiting for my call. Ty asi někde rozmrdám. Let's talk about the access card Iraq was wearing. That's our only way into his room. It's an RFID tag. We can clone it, but you need to get very close. Bedbug says Iraq's attending an auction. It's my chance. The auction, yes. Remember that briefcase Iraq had? Hard to forget. Crushed the guy's skull with it. Right. He said it had the guest list inside. You can thank me now because I've been checking that case. Ještě, že máme motorku. Now let me check. That was quick thinking. Já řídit umím. If we get that briefcase, can you find me a name on the guest list? Name I can borrow. Exactly my thought. To si ze mě děláš prdel. I'm sending the briefcase location now. Tak, to jsem zvědavej, co teda tady to bude za misi. I'll need to move carefully. I can count on anything, Damien will be working in an angle. He's got another agenda. Okay, right now I need that briefcase. Jaký kufřík? O jakém kufříku to kurva mluvíš? Chlape, ty vole. Jaký kufřík? The boss wanted me to explain just how important this is. You're not just carrying a case of names and invites. You're carrying the future of our business. Background checks, indiscretions, tendencies, everything Quinn needs to keep his guests loyal. Got it? Now pretend this thing is full of solid fucking gold. Jo, tady ten kufřík. Tak to jo, už jsem v obraze. Ne, ne. Dobrý, dobrý, dobrý. I do, it's moving. Wait, I can't believe it. What? Quinn's guys are pulling some old school gangster shit. A briefcase swap, really? Do those actually work? Never seen one of these. Why are they doing this? Did they fool CTO on us? Anybody watching through a monitor would see every swap. They're trying to confuse the detection software. Interesting. No. Tak jo, no. Now that ain't nice at all. Výborný, tak teď, ale proč furt běhá? Já chci jít pomalu, sakra chlape. Nevíš, jak se chodí pomalu?
Ty vole, kam zde? Ne, až jednou půjdeš k lodi nebo někam tam, do hajzdu. To je jedno, ale aspoň je na tebe vidět teda. Doufám, že mě to nějak neresetuje misi nebo něco, když se vzdálí. Vím, že u Assassin's Creedu to dělalo. Oh. Ale jo, pořád na něj je vidět. Fuj. Jo, už jsi schoval tu zbraň. To jsem si říkal, abych tady nalítal bouchačku jak Magor, že jo? No. Oni nenápadě se vidět křík. You got the case on a boat heading up river. I got a bike here, I'm gonna follow. Maybe I can see where they're going. Give me a sec. What do you have nearby? My guess, this will be a short trip. There's another drop for another pickup. Okay. Nope. Wait. There's an old marina, bought by Lucky Quinn in 1967. That's gotta be it. Says it's been closed to the public since the 80s. Fui. Lidi, já ani jednou nechci sejmout, rozumíte? Tak ženská už ji koupila, výborný. Civilista. Oh, tak to bylo prdel. A jako, co myslíš, že jsem? No, ty vole, lidi, děláte si prdel? No nic, tak jedu autem, no. A kdyby se z toho měl někdo podělat. Přece motorku se neviděl, tak prostě Carson to jistí, no. Neduchý. Aspoň jsem originální. Jezdit autem takhle po pláži, se prostě tak nevidí. Chlape. Plošinu chci hacknout. Co to je, ty vole? Jo, no, nevadí. Sledovat. Výborný. Potřeboval něčím vodláka. Třiště granát, nástrožná výbuština. Střebu asi uslyšej. Rušička. Vábnička. Tak, tu si vyrobím rovnou a rovnou ji asi hodím někam. Tak, to byla klika. To byla docela velká klika. Tak, a já se zkusím dostat přes kamery blíž k němu. Jo, tak to mě k ničemu. Tak ničemu, a tady ten jeudič ten asi půjde někam zpátky, to se mě vůbec nelíbí. A ještě dám trošku míň hudbu. Zvuk, hlasitost z hudby 40. To si myslím, že bude akorát. Protože musím říct, že to docela řve. A teď to je. Mu
může přivolat posily. Tak jo, no. Já jsem si pak ještě říct, jo, doufám, že ho neuvidí. Bylo to teda hodně těsný, jo, ale... Že bych tam byl víc, nebo jak on to tam je, sakra. Dělej! Se bude vracet, ty vole. Dělej! I'm sending the guest list from the case. Whatever this auction is, Drhačka. Club's not taking chances. Security will be tight. Okay, so we'll find you a suitable identity. Not a regular. Someone from out of the country. A guy they won't recognize. Okay. Okay, this one. Can you pull off a Mr. Pang? I don't think so. Nicholas Crispin. 32 years old, expat American, haven't been back in 12 years. That's the one. Oh my god, they list his preferences. This man is sick, and filthy rich too. Will anyone miss him? What do you mean, miss him? Clara, if I'm stealing his identity, I can't have him around blowing my cover. I can't keep him alive. Oh, no, I guess not. My sister's missing, Clara. I'm gonna do whatever it takes to get her. To prdele, ženská. Nic máš smůlu. This is too much for you. You can walk away. I'll understand. No, I'm fine. Nobody's going to miss this car. Nic, nechám tady auto. This is a good match. He's supposed to pick up his car at the dealership. All right. I'll meet him there. Takže, tohleto ale necháme teda tohleto jako konec našeho dílu. Dodělali jsme, musím říct, že teďka to poslední mi se sám opravdu vyvedla. Dali jsme to celý sníky, nebyl jediný problém. Takže si myslím, že určitě bonus, plus pro mě, aspoň malý, co, snad jo, doufám, že to, nezapomeňte ten na ten díl ohodnotit, taky doufám, že se ten na ten díl líbil, můžete taky čekovat naše facebookové stránky i YouTube channel, nebo naše klasické webové stránky www.jaknahry.cz a já se na vás těším v příštím díle, takže mějte se.